Takže dovolte mi, abych již po 37., tedy ne já, ale aby po 37. jsme se sešli v Brněnci na naší soutěži. Doufám, že minimálně do 40. ročníku to dotáhneme. A srdečně vás tedy za sebe vítám. Jsem rád, že jsme se tady sjeli v takovém jiném počtu. My jsme rádi, tady poděkovali našim velice úspěšným členům v loňském roce za vzornou reprezentaci klubu a potažmo i obce Brněnec, nejenom v Čechách, ale i v zahraničí, kde získali prestižní ocenění ve svých kategoriích. Takže bych sem rád pozval pana Behenského a pana Vodičku. Děkujeme. Každý dostal poděkování dle svého zaměření. Jistě se rádi pochlubí. Kdy Petr byl velice úspěšný v Telfordu se svými loděmi a Pavel Behenský se svými kamiony v Belgické na Bleke, kde tedy ve svých kategoriích získali opravdu významné ocenění. Před zahájením bych chtěl poděkovat tedy našim sponzorům, bez kterých by jsme nemohli naši soutěž uspořádat. V první řadě je to náš obecní úřad v Brněnci, vlastně v prostorách jsme a dostáváme i nějakou podporu. Chtěli bychom poděkovat Legátu Modelář, RV Resin, Agamě Pardubice, Plastik Hobby, Keramice Kochov, DTP Centrum Svitavy, Penel Mlýny Brněnec a od letošního roku i firmě Revel, zastoupenou tady českou firmou Corfix, která nám také věnovala některé ceny do soutěže. Takže vám děkuji a doufám, že se vám tady bude líbit. Wow.
Čechách byly lepší. Tady vlevo by ta Itálie měla být zapísaná teda na vesnici Třebátov, severně od Moravské, nebo tadyhle severně od Moravské Třebové. Je to zážitek Píša Nečase právě, který se zmiňuje ve své knize Dva odboje, je to kniha velice zajímavá. Nikdy nezapomenu, jak se jednoho dne objevila na sloupe veliká vzducholoď. Nápis Italia byl jasně viditelný. Obrovský doutník plul severním směrem a já malý, a jak v tom věku patří trošku hloupý školák, jsem utíkal po silnici směrem k Němčicím, jen abych tu nádheru viděl co nejdéle. Později jsme se dočetli, že nabila ho výprava ztroskotala na cestě k severnímu pólu. Již tehdy jsem se rozhodl, že až vyrostu, tak budu pilotem. Maminka touto myšlenkou nadšená nebyla, neboť tehdy bylo létání ještě velice nebezpečné a noviny často přinášely zprávy o leteckých haváriích. Takže, jak vidíte, tak vzducholoď Itálie byla jedním z těch důvodů, proč se stal Zbyšek Nečas pilotem. On tedy ze začátku u té 68. působil jako radarový operátor, nicméně po válce létal zároveň Air Force na Brodových letounech. Tímto se s vámi pro dnešek loučím. Děkuji vám za pozornost a mějte se hezky, snad někdy příště. Abychom se příští rok tady sešli opět. Děkuji vám za účast.